Dobrý večer. Vítám vás u předvolební debaty kandidátů do zastupitelstva městské části Praha 18. Stejně jako včera vysíláme z historické budovy ČTK v Opletalově ulici. A stejně jako včera musím zdůraznit genius loci tohoto prostoru, protože tady kdysi mýval tiskové konference Tomáš Garrigue Masaryk. Tato volební diskuze je pilotní projekt letošního volebního roku. Radnice městských částí tak dostaly příležitost poskytnout prostor všem volebním stranám a hnutím. A dovolte mi, abych představila naše dnešní hosty. Za Prahu 18 má číslo 1 přísaha občanské hnutí Roberta Šlachty a náš domov, Letňany s podporou patriotů České republiky, David Červenka. Dobrý večer. Dobrý večer. Za dvojku Piráti a nezávislí občané Eduard Horák pozvání nepřijal. Za trojku ODS Ondřej Lněnička. Dobrý večer. Dobrý večer vám, divákům. Čtyřka Zdravé Letňany Zbyněk Walter pozvání do vysílání nepřijal. Pětka Letňany pro život Oldřich Mifek opět nepřijal pozvání. Šestka TOP 09 Iveta Lojková taktéž nepřijala pozvání. Za sedmičku Krásné Letňany Pavel Sehnal taktéž nepřijal pozvání do vysílání. A jako osmička je tady ANO 2011 Zdeněk Kučera. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, včera jsme tady, jak už jsem říkala, měli Prahu 11 a měli jsme je tady úplně všechny, kteří kandidují, lídři. Dnes je vás tady zlomek z té osmičky. Včera ti pánové a dámy chtěli říct voličům, jaké jsou jejich vize, co udělají na té radnici, pokud se dostanou do vedení. Proč, čím si vysvětlujete, že od vás jste přišli jenom vy tři? Tak já především děkuju za pozvání a jsem rád, že máme možnost prezentovat svůj program. My jsme tady jako jediná nová síla a vítám kroky radnice, že otevřela tento prostor. To, že kolegové někteří se neúčastní této debaty, je škoda. Já jsem z toho poměrně smutný, protože jsem čekal věcnou diskuzi, abychom se bavili o tom, jak budeme rozvíjet Letňany, na čem jsme schopni spolupracovat a na čem ne. Takže za mě je to určitě škoda a je to jejich právo, já to respektuji. Co říkáte vy této situaci? Na jednu stranu musím respektovat rozhodnutí svých kolegů, kandidátů do zastupitelstva, na to mají plné právo, pokud se účastnit nechtějí. Na druhou stranu mně to přijde velmi smutné, pokud nevyužijí této příležitosti ukázat letňanským, s čím přicházejí, s čím předně předstupují, jaké mají vize, jaký chtějí dosáhnout a jak to chtějí naplnit. Ono je to velmi na místě v tomto sále, jak už jste hovořila o Tomáši Garrigovi Masarykovi, diskuze, věcná debata mezi lidmi a politiky i na této úrovni je základem demokracie. A pokud někdo nepřijde a nevyužije své příležitosti, aby své názory prezentoval a obhájil před ostatními, tak na tom můžu tak na nejvíc zvednout to obočí. Ale mně to přijde velmi líto a ve vztahu k voličům, letňanským občanům, to považuji za velmi smutné a je to jejich vizitka, nicméně je to jejich právo. Děkuji. Pan Kučera, co si o tom myslíte, že je vás tady tak málo? Já bohužel si myslím, že je to už politická hra toto. My jsme se na radnici snažili, aby každá strana, každý subjekt měl prostor říct veřejně bez nějakého omezení nákladů, co chce pro Letňany udělat, jaké jsou jeho vize, co třeba vidí, že je špatně. A já jsem včera sledoval debatu na Praze 11, která tady byla. Všech 9 lídrů přišlo, říkali vize na Praze 11, byli tedy lídři z Pirátů, ze STANu a mě opravdu mrzí, že od nás z Letňan jsme tu pouze 3, kteří chtějí divákům, občanům, voličům něco říct, co chtějí s Letňanami udělat a jaké jsou naše vize. Děkuji.
Pánové, před námi je několik formátů. Na všechny máme předem daný čas a já vás poprosím, abyste ten čas dodržovali a aby to bylo spravedlivé. A s tou spravedlností souvisí i to, že vždy bude začínat to další volební číslo. A v tuto chvíli ten náš ta první část toho našeho dnešního debatního setkání je odpověď na otázku, proč by měli lidé volit právě vás a vaši stranu. A na odpověď máte 90 vteřin. A poprosím jako prvního v tuto chvíli číslo 3, ODS, Ondřej Lněnička. Děkuji za slovo. Proč by lidničtí měli volit Občanskou demokratickou stranu a její kandidáty? Protože jsou to lidé, za kterými je práce, za kterými jsou výsledky, kteří ve svých životech mnohé dosáhli a dosáhli na to i v rámci práce pro naši městskou část. Není to jenom o jednom člověku, že zde stojím jako lídr, je to o tom, že je potřeba sestavit dobrý tým lidí, kteří jsou schopni se dohodnout, své vize projektovat, představit a obhájit. A nebudu mluvit o sobě, a budu mluvit o tom týmu. Já jsem strašně rád, že ho můžu vést. Na druhém místě máme Irenu Šípovou, zástupkyně ředitele jedné z našich základních škol. Skvělá učitelka, pedagožka a má co nabídnout a drtivá většina letňanských jí určitě zná. Na trojici máme Milana Buška, vysoce postaveného bankovního manažera. Skvělý člověk, odborník na finance, jeho profesní kariéra a výsledky hovoří za vše. Martin Halama, tenisový trenér, člověk, řekl bych, sportem posedlý, který ví, co dělat s volným časem a ví, co má občanům nabídnout. Jako pětku máme pana inženýra Duvka, člověk ze sídliště, odborník na zdravotnictví, dlouhá léta ředitel polikliniky. A tak to bych mohl pokračovat dál, protože za těmi lidmi, kteří kandidují za Občanskou demokratickou stranu, je práce a lidé je znají. Děkuji. Zdeněk Kučera. Tak proč volit ANO? My jsme teďka 4 roky na městské části Praha 18 ve vedení. Já jsem starosta, kolega Stanislav Nekolný je radní pro dopravu, kolegyně Helena Lukešová je předsedkyně výboru. A za ty 4 roky práce, co jste nám dali tu možnost vést městskou část, jsme odvedli, co se týká školství, velký kus práce. Je tam přes 400 milionů investováno do školství. Navýšili jsme kapacitu v mateřinkách, v základním školství a dnes už se žádná maminka nemusí bát, že by její dítě nemělo místo ve školce nebo ve škole. V dopravě jsme zařídili modré zóny. Rezidenti se už nemusí bát, že nejdenou své místo. Co se týká bezpečnosti, křižovatku jsme ulice Branových Veselská osadili světelnou semaforem a dnes už můžeme říct, že ty investice za posledních 4 roky byly největší v historii Letňan. Já bych vám chtěl poděkovat za tuto příležitost a chtěl bych vás poprosit, přijďte k volbám, dejte nám zase šanci, aby jsme mohli vést městskou část další 4 roky. A já vám slibuju, že tak, jak tento standard, a já vnímám, že to je standard v tom školství, že každé dítě má svoji lavici, já tento standard budu dále udržovat. Co se týká dopravy, budeme dále rozšiřovat modré zóny, budeme dál opravovat páteřní komunikace a já vám za to důvěru děkuji. A proč by měli lidé volit právě přísahu? David Červenka. Děkuji za slovo. Já na rozdíl od kolegů, těch, kteří tady jsou, těch, kteří tady nejsou, tak my se tady v politice letňanské nepohybujeme, tudíž bych se chtěl představit, jmenuji se David Červenka, je mi 39 let, jsem vystudovaný politolog, mám dvě děti a v Letňanech žiju celý svůj život. Spolu s lidmi, kteří v Letňanech žijí a dlouhodobě jsou nespokojeni s některými věcmi, jsme se rozhodli, že nemá smysl pouze sedět a kritizovat věci, ale je potřeba něco aktivně udělat. Proto jsme utvořili kandidátku Přísahy, což je politická strana, Náš domov Letňany, což je občanské sdružení s podporou patriotů České republiky
a hodláme kandidovat do zastupitelstva městské části s tím, že chceme některé věci, které nás trápí. Prvotně je to například otázka bezpečnosti, kdy například bezdomovci se stávají citelným problémem, stejně tak některé skupiny obyvatel, kteří se třeba ani dobře nedorozumívají českým jazykem, stejně tak nás trápí to, že nemáme zdravotnické středisko. A mezi těmi věcmi, které bychom chtěli prosazovat, tak je také více zeleně a vodních prvků, kde bychom chtěli využít možnosti financování z evropských strukturálních fondů, kde víme, jak na to. A mezi našimi kandidáty jsou lidé napříč různými profesemi, kteří v podstatě nikdy nekandidovali do zastupitelstva a jsme nová síla, takže věříme, že občanští Letňané si zaslouží novou sílu pro Letňany. Děkuji, pánové. Před námi je teď další část a to je 5 hlavních témat, které jste za Prahu 11 vybrali. Jsou to tato témata. Pozemky pod sídlištěm společnosti CPI, developerské projekty, školství, doprava a služby a veřejná vybavenost. Na každé to téma, na vyjádření ke každému tomu tématu budete mít každý 90 vteřin. A po skončení tohoto jednoho tématu budete mít ještě 60 vteřin na to, abyste reagovali na to, co jste slyšeli od vašich kolegů. Můžete to využít pochopitelně i nemusíte. Tak a pojďme tedy na první téma, a to jsou ty už zmíněné pozemky pod sídlištěm společnosti CPI. V Letňanech se kolem tohoto víří ta polemika o osudu aviátského sídliště, o obchodním areálu nazývaném Bahok. Jaké je podle vás nejlepší řešení? A v tuto chvíli spravedlivě začíná číslo 8 Zdeněk Kučera, ANO 2011. Tak pozemky pod sídlištěm CPI, já to vnímám jako obrovskýho kostlivce, který nás straší už 20 let, kterého máme ve skříni. A před 20 lety bohužel došlo k tomu, že AVIE nabízela pozemky Letňanům, Letňany odmítly. A od té doby řešíme stále opakující se věc, že firma CPI nechce pozemky převést. A aktuální stav je takový, že bohužel ani magistrát nám nemůže pomoci, jak finančně nebo směnou pozemků. Městská část nemůže prodat majetek, ani nechce prodávat, nemůže si ani vzít půjčku. A jediná možnost vyřešit tohoto kostlivce je směna pozemků. A já budu bojovat za to, aby jsme zachránili sáňkovací kopec, aby jsme zachránili zdravotní středisko, a aby jsme navrátili sídliště občanům. Udělám všechno pro to, aby jsme s firmou CPI došli k závěru, že odchází z Letňan a že veškeré pozemky nemovitosti převádí na městskou část. A já vnímám teďka možnost, kdy jsme vytvořili pracovní skupinu, měli jsme tam nějakou možnost na směnu. Máme to už připravené a teď jenom otázka je, jestli nás hlavní město podpoří, či nás tam zase nechá. Takže já poprosím, aby se komise opět sešla a dala možnost této směně, aby ožila. Děkuji. Jak to vidí David Červenka za přísahu? Tak směna pozemku nebo záležitosti týkající se pozemku, kde má majoritu CPI, je dlouhodobý problém. Jak tady říkal kolega starosta, tak já vítám tu iniciativu, protože je potřeba to řešit. V podstatě jsou možné 3 scénáře, jak to tam řešit. Já tam konkrétně bydlím na tom sídlišti, takže vím, jaký tam jsou problémy, jak je problém tam udělat jenom drobnou opravu, já nevím, chodníků nebo něčeho málo u pozemků. A v této souvislosti bych chtěl i vyzvat tu radnici, v případě, že dostaneme i důvěru od občanů, tak bych se na tom chtěl aktivně podílet, protože jsou v podstatě jenom 3 možnosti řešení. První je nechat to být, jenomže to je status quo, který tady je a nikam nevede. Takže je potřeba buď to se s CPI vypořádat, a buď to po dobrém, anebo po zlém. Já jsem proto to nějakým způsobem zkombinovat a třeba konkrétní věc, vy jste říkala, paní moderátorko, o obchodním středisku Bahok, tak to je konkrétní věc, kde je vlastně občanská vybavenost, kde tam je optika, květinářství, restaurace, pizzerie,
Pán tam vyměňuje taky autobaterie a to je prostě, to jsou místa, kam chodí naši občané. A my jsme vyvinuli iniciativu za náš domov Letňany, kdy jsme chtěli zabránit rychlé směně těchto pozemků, aby se rychle řešilo CPI. Je potřeba to dělat jaksi konstruktivně a vím, že na jednání zastupitelstva často probíhají velmi divné diskuze a doufám, že nové zastupitelstvo bude konstruktivnější. Děkuji. A jak to vidí Ondřej Lněnička za ODS? Aviátské sídliště je problém, který vznikl ne před 20 lety, ale už před 30 lety. Tehdejší vedení radnice dostalo v rámci privatizace nabídku od pana ředitele Devery, AVE, státního podniku, že si může zadarmo převzít celé sídliště, čili nejenom domy, a nejenom pozemky, ale i domy. Odmítlo to. Bohužel dnes tady byl, mohl být jeden z těch představitelů i tehdejšího vedení, pan Mifek, není tady mezi námi, mohl nám to vysvětlit. Pak nastalo to, co říkal pan Kučera, a to je to, že před 20 lety přišla druhá nabídka, tentokrát už od CPI, aby si radnice převzala minimálně zadarmo pozemky. Opět to odmítla. A nyní stojíme před obrovským dilematem, jak z toho problému ven. Je to 12 hektarů celého sídliště, je to zhruba čtvrtina intravilánu Letňan, ve které žije nějakých 15-20% veškerých obyvatel Letňan. A velmi je to tíží, protože firma CPI si tam chce realizovat své podnikatelské zájmy. My jsme od loňského podzima intenzivně jednali o tom, abychom se dostali z toho problému. Bohužel, Praha nám nepodala pomocnou ruku, vzkázala nám, že nám peníze nedá, že nám nedá pozemky na směnu, ať si s tím poradíme sami. My jsme na tom pracovali, výsledkem byla nejenom komise, byly to i naše výbory, ale bohužel poslední zastupitelstvo minulý týden se o té pražské zastupitelstvo, o té věci odmítlo vůbec bavit. Děkuji. Pánové, v tuto chvíli máte 60 vteřin na to, abyste se ještě vyjádřili k tomu, co jste tady slyšeli. Pokud máte tedy zájem se k tomu vyjádřit, pane Kučero, chcete ještě dodat něco ke kolegům? Já bych se zeptal kandidáta číslo 1, jestli by mi vysvětlil, když říkal, že bych chtěl kombinací dospět k nějaké spolupráci s investorem CPI, jakou kombinaci má na mysli. Tak jestli mohu ano, hovořit, tak já děkuji za ten dotaz. Jedná se mi o to, já nejsem samozřejmě zběhlý v tom, jak se dlouhodobě komunikuje s CPI, nicméně vidím ty výsledky, které jsou velmi špatné. Jsem rád, že se v tomto činí nějaké úkony a myslím si, že by CPI bylo v ideálním případě samozřejmě tam investor, který tam má svůj majetek a své pozemky. Kdyby tyto pozemky opustil, aby nedělal potíže, abychom si mohli spravovat ty místa sami. Já myslím si, že tam je možná kombinace dvojí. Jednak, řekněme, pozitivní motivace i té negativní. Takže asi tak a bylo by to pak o tom jednání a proto já bych teď nerad zveřejňoval nějakou strategii úplně. Děkuji. Okay. Pane Lněničko. Já bych možná zareagoval k tomu, co je. My jsme na radnici, stejně tak jako pražský magistrát, obdrželi tu petici 1500 lidí. My jsme čekali to, že nám pražský magistrát podá pomocnou ruku. Bohužel se to nestalo. A mě mrzí, že ten, kdo ty zdroje má a kdo nás mohl podpořit už v březnu tohoto roku, tak neudělal. Když se podíváte na to, kdo to může řešit, je to hlavní město Praha. Bohužel lídři těch klíčových politických stran nenašli odvahu to podpořit. Pan magistr Jan Čižinský se při té podpoře, jsme to mohli koupit, zdržel hlasování. Pan inženýr architekt Petr Hlaváček, představitel STAN, dokonce hlasoval proti tomu, abychom ty pozemky koupili. Primátor stávající, pan Hřib, se vůbec neúčastnil toho hlasování. A obráceně, abych zde prezentoval lídra Občanské demokratické strany, pana Svobodu, tak ten hlasoval pro ten odkup. Mě to mrzí, Praha nám může pomoct, ale obávám se, že stávajícím vedením to nepůjde. Děkuji. A pane Červenko, chcete se také vyjádřit? No, já bych tady možná kolegy vyzval, aby po volbách jsme to řešili v souladu se zájmy občanů, to znamená nejen s SVJ, čili vlastníků bytových jednotek, ale taky s živnostníky, kteří jsou například v tom Bahoku.
Tak jestli jste pro, nebo chcete vyhnat ty živnostníky? Na pana Kučeru, chcete od něj odpověď? Já bych poprosil od obou dvou pánů, protože oni jsou zástupci radnice. Znamená, otázka vaše zní, jestli vyženou, jak teď opakuji, co jste říkal, ty malé živnostníky z toho obchodního, já tomu říkám, jaké minicentrum, z toho centra obchodního Bahok. Ano, zda je vyženou, nebo zda je tam nechají. Tak, protože oni tam fungují nějakou dobu a mají oprávněný strach, co s nima bude. Ano, já takže teď proto, se ptáte abyste pánů, co tak s nima udělají. Tak jaká je vaše odpověď, pane Kučero? Já určitě nechci nikoho vyhánět, stejně jak jsem tady říkal před malou chvílí, chci zachránit Sáňkovací kopec, zdravotní středisko a chci vrátit pozemky občanům, chci vrátit pozemky Letňanům. A co se týče živnostníků v Bahoku? Nechci nikoho vyhánět. Dobře. Moje reakce je taková. My jsme i s těmi živnostníky z Bahoku, i s těmi lékaři z toho zdravotního střediska na Místecké, i s těmi předsedy SVJ udělali několik schůzek. Jednali jsme veřejně, zhruba nás tam bylo na té poslední 60-70 představitelů a řekli jsme, že se postavíme za každého z nich, ale popsali jsme tu situaci, že je nesmírně složitá v tom, jak tu situaci vyřešit. V žádném případě nechceme nikomu způsobit nějaké příkoří. A přiznám se, že v té situaci, která nastala v důsledku těch špatných rozhodnutí z minulé doby, my dneska stojíme před takovou Sofijinou volbou. Je víc, ta květinářka, ten hospodský, nebo jsou to naši lékaři. Nikomu bych to nepřál, ale věřím, že společně s nově obsazeným zastupitelstvem najdeme takové řešení, které bude to nejlepší pro celé Letňany. Děkuji. A můžeme jít na další téma, a to je územní rozvoj, developerské projekty. Letňany jsou doslova v obklíčení těch developerů. Co s tím? Jsou projekty, které určitě ano a které třeba určitě ne? A teď prosím, pane Lněničku. Já myslím, že měl začínat pan Kučera, ale nevadí, klidně začnu já, protože jsem začínal, ale budiš. Určitě ano, určitě ne. Žijeme ve městě. Praha je dynamicky rozvíjící se město. Letňany patří mezi jedny z nejžádanějších čtvrtí, které v Praze jsou. A ano, působí nám tam velké značné množství developerů, těch největších, které působí jak v České republice, tak i na území hlavního města Prahy. My jsme se připojili k tomu, co udělalo hlavní město Praha, že schválilo pravidla pro to, jakým způsobem se mají investoři spolupodílet na rozvoji městských částí, kde dochází k nějakým změnám územního plánu nebo se hodně staví. Byli jsme, troufám si říct, první městskou částí v Praze, která tak udělala, když to letos v lednu schválilo pražské zastupitelstvo. Postupujeme vůči každému stejně, všem měříme stejně, nikoho neprivilegujeme. Samozřejmě se držíme v rámci naší městské částky a tím rozhodujícím a klíčovým partnerem, který nakonec rozhodne, jak to v Letňanech bude vypadat, je hlavní město Praha. Takže u nás nemá nikdo žádnou přednost, všichni mají stejné podmínky a my chceme jedno, aby ta eventuální výstavba, která v Letňanech nastane, přinášela nejenom těm novým občanům, kteří tam třeba jednou přijdou, ale přinášela to i těm stávajícím, kteří tam již nyní jsou. Děkuji, pane Kučero. Tak jak jste zmínila, Letňany jsou v obklíčení developerských projektů. Můžeme zmínit projekty vládní čtvrti, můžeme zmínit firmu developera Odyen, Penta, PPF, Central Group. To jsou všechno projekty, které mají ty Letňany v průběhu 30 let posunout na městskou část, která bude mít mnohem více obyvatel, než má teď. A já chápu ty obavy občanů, a naprosto chápu, že se bojí o svůj komfort. A já budu bojovat za to, aby pokud bude jakýkoliv rozvoj, aby ten rozvoj byl hlavně v oblasti možností a služeb. A byl především pro stávající občany, nikoliv naopak. A když vezmu v potaz, že třeba Letňany nemají kulturní centrum, nemají kostel, tak si dokážu představit, že v některém projektu může vzniknout buď to kulturní centrum, nebo ten kostel. A snažím se vnímat ten rozvoj, jak říkal kolega tady, že jsme hlavní město, že jsme Praha, že ten rozvoj je přirozený. A nelze blokovat výstavbu, nicméně už tu padlo,
my jsme jako městská část bohužel o sobě nerozhodujeme. Veškerý povolení se změnou území o výstavbě dává magistrát. A já budu bojovat za to, aby ten komfort, který tam teďka máme v Letňanech, aby byl udržitelný nadále. Děkuji. Jak to vidí s developerskými projekty David Červenka? Tak já to vidím naprosto realisticky. Jsou to majitelé pozemku a mají právo se svým majetkem zacházet, jak uváží za vhodné. A jde o to, aby, my nejsme totiž žádní aktivisté, a jde o to, aby ten rozvoj byl tak nějak kontinuální, aby navazoval na občanskou vybavenost, aby když se postaví sídliště pro 10 000 obyvatel, tak aby k tomu byla škola, aby k tomu byly parkovací místa, aby k tomu byla dopravní infrastruktura, aby k tomu byly hřiště, protože já se denně potkám s lidma a oni mi říkají, no my tady máme ani dětské hřiště pořádný. Tam byly lentilky, to byl kdysi dávno nějaký projekt, který v Letňanech byl, kdy se vybetonovala kus sídliště nějakými úplně nesmyslnými prvky, a to je prostě to, co ty lidi nechtějí. Chtějí tu standardní vybavenost. Takže myslím si, že developerské projekty jsou reálné, jsou v možných, jsou na místech, jako je třeba Avie, což je v podstatě brownfield, oni na to dostanou ještě navíc dotace teď v příštím programovacím období, takže jsou ty možnosti, ale jde o to, aby to navazovalo vlastně na ten občanský život, který tam v Letňanech vedeme, aby investovali do toho, co ty občané potřebují. A musím teda říci, že se to v poslední době nějakým způsobem řeší, což jsem rád. Takže. Děkuji. Tak v tuto chvíli opět chcete se vyjádřit k tomu, co tady zaznělo? Začnu zase panem Mlněničkou. Já zareaguji ještě jedním projektem, který tady nepadl, jak říkal pan Kučera. A to je to, že jedním z těch hlavních developerů se tam stává hlavní město Praha, které si uvědomilo ve chvíli, kdy se otevřelo to téma vládní čtvrti, že tam má pozemky a chce na nich stavět. A chce-li Praha rozvoj, tak jak to nyní vidíme okolo sebe v ulicích, tak by měl být přiměřený, měl by být postupný a Praha by měla být jedním z hlavních investorů, kteří ten rozvoj budou podporovat. Myslím to ve vztahu zejména k dopravě. Vnější a vnitřní okruh, zejména nám na severu východu Prahy, velmi pomohou a jsou to naprosto klíčové stavby pro takovýto rozvoj. A s tím rozvojem souvisí ještě jedna věc, ona se úzce dotýká i toho předchozího tématu CPI. Pokud budeme se schopni bavit o tom rozvoji v okolí toho intravilánu, tak ten intravilán budeme chránit, protože nebude taková poptávka stavět tam. Děkuji. Pane Kučero. Nevyužiju. Nevyužijete? Já taky ne, myslím, že bylo řečeno vše podstatné. Dobře. A jdeme na další téma. A tím třetím tématem je školství. Obyvatel Prahy 18 přibývá a otázka zní, budou přibývat i místa ve školkách a ve školách. Co by Praze 18 v téhle oblasti, v oblasti toho školství pomohlo? Kam by se to mělo ubírat? Pane Kučero. Tak na letňanské školství jsem velmi hrdý. Vnímám to jako jednu z velkých priorit. Jsem otec tří dětí a vnímám, že ten standard, že každé dítě a každé dospívající dítě má své místo ve školce, ve škole. To vnímám jako velmi důležité a jsem velmi rád, že jsme s kolegy v koalici našli shodu na těchto zásadních věcech a teď jenom jde o to, aby jsme tento standard, pro mě standard, udrželi. Tento stav vnímám, že není ve všech městech nebo ve všech částech Prahy stejný. A je to velká výzva, protože dneska jedno dítě ve školce vás stojí 800 tisíc, jedno dítě v základní škole stojí milion. A pokud chcete postavit školku nebo postavit školu, potřebujete pozemek, to jsou další prostředky. A nám se povedlo za 4 roky navýšit školství o zhruba 650 míst. A to jsou ty peníze, které jsem říkal na začátku, je to zhruba necelých 400 milionů. A na to jsme velmi hrdí, na to chceme navázat. A ten standard, neberu to jako komfort, beru to jako standard, chceme samozřejmě posouvat i v dalším volebním období. A já vnímám jako jednu z priorit to školství. My musíme už dneska ty děti umět zabavit, musíme je motivovat. A i z pohledu toho, že byl covid, ty děti byly doma na home officech, měli online výuku. A tak musíme to školství umět teďka podpořit a mít, aby mělo každý dítě svou lavici. Děkuju.
Děkuji. Pan Červenka. Tak já možná zareaguji trošku netradičně, protože od opozice se čeká kritika. Nicméně, co se školství týká, tak zde bohužel té kritiky příliš není, protože městská část opravdu se těmto věcem, co se školství týká, tak se tomu věnovala a řekl bych, že docela dobře. Nicméně i zde jsou kapacity, které by bylo zlepšit, by bylo dobré zlepšit, a to je třeba rozšíření kapacit základních škol, kdy ty radnice, a to oceňuji, i když jste koalice, jsme opozice, tak oceňuji, že jste se tomu věnovali velmi intenzivně, nicméně ta vlna těch dětí, kteří jsou teď ve školce, tak za pár let půjde do těch základních škol a v Letňanech jsou 3 základní školy. Já jsem jednu z nich navštěvoval, konkrétně Fričovickou, a tehdy ty školy byly koncipovány pro 14 000 obyvatel. Teď s tím rozvojem Letňany budou mít téměř 30 000 obyvatel a jsou pořád jenom tyto 3 základní školy. V současné době se to nějakým způsobem zvládá, i když třeba někde jsou nějaké obtíže, nicméně je potřeba hledět do budoucnosti a rozšiřovat i kapacity právě základních škol. Takže budu rád, pokud i kolegové tato, jak se budou reflektovat. A ještě jedna věc, která souvisí se školstvím, a to je volný čas. Myslím si, že je potřeba podpořit letňanské sportovní organizace, které organizují dětem volný čas. A v našem programu taky je to, že chceme zřídit pro mládež úrampu, aby tam mohli jezdit a hrát si. Takže takhle za mě. A prosím, teď já se omlouvám, že se teď směju, protože jsem si vzpomněla na děti a úrampa. Já myslel, že jezdíte taky na úrampě. Ne, zatím ne. A jak to vidí, jakou má vizi v oblasti školství pan Lnějnička? Děkuji za slovo. Školství, to bylo toto volební období, které právě končí vlajkovou lodí ODS. Já jsem byl místostarosta, který měl v gesci školství. Má kolegyně Kateřina Tůmová byla předsedkyní výboru pro školství, vzdělávání a sport. A měli jsme velmi dobré koaliční partnery, kterým se zaslouží poděkovat. Pane starosto, děkuji. Byla to skvěle odvedená práce týmová a tak by to mělo na radnici vypadat. Prosadili jsme úžasné věci. Prosadili jsme výstavbu tělocvičny u základní školy generála Františka Fajtla. Jediné základní školy, která tuto tělocvičnu neměla. Děti musely docházet do okolních škol, ale právě s tou demografickou křivkou souviselo to, že už by se tam nevešli. My bychom nebyli schopni plnit učební plány. A budu spravedlivý, jak lidem budu mluvit o lidech z jiných stran. Velmi si cením práce pana radního Šimrala od Pirátů, velmi si cením práce z Prahy sobě pana prvního pana náměstka primátora Vyhnánka nebo paní Mariany Čapkové. Jim se za to zaslouží, oni se za to zasloužili, protože nás podpořili. A podpořili nás i další pražští zastupitelé. A každý, kdo pomohl, pomohl této škole. Sluší se poděkovat i za to, co jsme odvedli právě v těch mateřinkách. Každé letňanské dítě má po 15 letech své místo ve školce. Mateřská škola Škarva 2, Havířovská, to jsou výsledky, které jsou vidět. A myslím, že to ocení občané. Tak teď jste se tady všichni, řekla bych, vzácně shodli a využijete tedy tu minutu pro to, abyste ještě něco dodali k tomu, co jste tady slyšeli? Já si bych poděkoval kolegovi panu Lněničkovi za tu shodu v koalici, za to, že ta priorita bylo školství. Ono to vycházelo z demografické studie, a na základě požadavků, vlastně potřeby městské části, kde ten deficit v tom školství byl obrovský, proto jsme museli, a jsme ze zákona povinný, mít místa ve školách, takže proto jsme ten tlak nasměrovali do školství. A jenom bych chtěl říct na kolegu, že zase nějaký velký rozvoj v Letňanech nebude, proto není zase potřeba strašit, že budou potřeba kapacity základního školství. Myslím si, že tak, jak jsou Letňany teďka početně nastavený, že to školství ještě zvládneme. Chcete reagovat, pane Červenko? Já jenom, že je potřeba, aby se na budoucnost, je dobře, že v příštím roce na to budou kapacity, ale by pak třeba za 3 roky ty děti nestály před školou a neměly a mohly do té školy jít, takže myslíme na budoucnost. Říkáte 3 roky? Třeba 3 roky, ano. Za 3 roky to bude vše v pořádku? Bude dost míst? Bude dost míst. Tak. Já bych si dovolil zareagovat. Je a bude dost míst. My jsme v tom mateřském školství tu situaci vyřešili. Víme, jaký je ten demografický vývoj. Přestože se o Letňanech nyní hovoří také, že se tam velmi staví, tak za poslední 4 roky byl dokončen jeden jediný projekt
56 bytů. Když to srovnáváme s okolními městskými částmi, tak u nás ta výstavba byla velmi uměřená. Nám tam nepřibyli noví spoluobčané tohoto typu. A pokud jde o tu budoucnost, ano, my budeme, souhlasím, muset se zaměřit na základní školu a rozšíření jejich kapacit a tu prioritu to bude tak, ty kapacity mít na Fričovické. Jinak u všech těch ostatních developerských projektů, to, co souvisí s těmi změnami územního plánu, o čem jsme hovořili, tak jsme nastavili a jednáme o těch smlouvách tak doposud, aby pokryli to, co budou ta území generovat a ještě přinesli něco dobrého. A můžu dát jeden příklad za všechny, je to bývalá Avie, kde jsme se nebyli shodnout právě s Prahou a Čekovicemi na tom, kolik nám připadne z kapacit. My jsme chtěli to, co nám náleží v Letňanech. Děkuji. Tak to bylo školství. A teď pojďme na čtvrté téma, a to je téma velmi žhavé. Doprava. Na silnicích Prahy 18 provoz od roku houstne. Parkovacích míst je čím dál tím míň. Silnice nové nepřibývají. Kde je zakopaný pes? Pane Červenko. Děkuju. Dotkla jste se opravdu žavého tématu, nejen pro Prahu 18, ale pro celou Prahu. Já jsem taky řidič a vidím, jaké jsou potíže pohybovat se po Praze. Také se mi nelíbí, že čtyřproudá silnice, kdy byly dva proudy jedním směrem, dva proudy druhým směrem, tak se osekala o jeden pruh z každé strany, kdy byly cyklostezky, co si myslím, že je úplně zcestný. Naopak si myslím, že by bylo lepší to dělat průjezdnější. Ale komunikace jako takové nespravuje městská část, ani nýbrž magistrát. Možná tam se zaměřit na to jejich politiku, ale to není úplně předmětem dnešní debaty. Myslím si, že co se týká parkování, tak je asi rok, jsou zavedeny modré zóny a myslím si, že bude často vyhodnotit. Já osobně třeba díky tomu parkuju před barákem, nemám s tím problém. Je pravda, že je nepříjemné, když přijedou třeba návštěvy, za mnou přijede třeba návštěva, přijede táta nebo máma nebo někdo a to parkování je trošku komplikovanější, takže možná by nebylo špatné zvážit nějaké výjimky tady z toho parkovacího systému. Nicméně, co se týká dopravy, tak to je základní klíčová věc, je okruh kolem Prahy, Pražský okruh, který je vlastně z naší strany, z té severní strany nedokončen a to tam velmi zatěžuje tu naší situaci, takže nám tam pak jezdí autodoprava jako ze všech možných směrů a zatěžuje naší dopravní infrastrukturu. A co si myslím, že je třeba takový konkrétní případ, který se nepovedl v městské hromadné dopravě, tak to je, že nové Letňany, stejně jako Havrňáku, nemají pořád svou dopravní obslužnost a to je potřeba řešit. Děkuji. Pane Lněničko. Doprava je krví města. Proudím ve všech jejich podobách, ať už je to doprava automobilová, kolejová, pro pěší, pro cyklisty. A u nás působil v uvozovkách jeden takový problém, Letňanský lesopark, skvělé místo pro oddech a tak dále. Ono nám na tom severovýchodu Letňan způsobilo jednu věc. Původně plánované komunikace, které ho měly čtvrtit, tak zkomplikovaly to dopravní řešení směrem, kudy by měla ta doprava odcházet právě na tuto stranu. Jsem strašně rád, že se nám povedlo konečně po 12 letech napravit chybu hlavního města Prahy, když nekoupilo před 12 lety prodlouženou Veselskou. Tento pozemek je naprosto klíčový pro to, abychom protáhli tu komunikaci ze stávající Veselské směrem až na Toužimskou a usnadnil se průjezd vozidel. To je ten vnitřní okruh, který v Letňanech máme. Další prioritou, kterou máme a kterou má ODS nejenom letňanská, ale i celopražská, je zahloubení Glibelské a sklidnění té lokality, které pomůže obyvatelům na novém proseku. A pomůže samozřejmě i tomu intravilánu Letňan, protože to je nesmírně hlučná komunikace v tuto chvíli, na které ty auta produkují velké množství jako splodin. Čili to je další věc. Jsme jednoznačně pro prodloužení metra. A další prioritou, která je určitě rychlejší a snadnější než metro, je prodloužení tramvajové trati od Ďáblic směrem do Letňan. To by mělo nastat. Děkuju. Doprava, téma doprava. Pane Kučero. Tak Letňany, co se týká dopravy, musí zažít velkou revoluci. Protože, jak už tady kolegové zmiňovali, je to velký palčivý problém. A řešení je prakticky, co vás napadne. Ať se bavíme o parkovacích míst, bavíme se o rozšíření modrých zón,
Bavíme se o rozšíření kapacity záchytného parkoviště u metra, bavíme se o tramvaji z Letňan do Ďáblic, můžeme se bavit o železnici, která je v Čakovicích, můžeme se bavit o prodloužení metra směrem do Čakovic, protože občané Letňan mají metro před městskou částí, před sídlištěm. My potřebujeme to metro dostat do sídliště a tak, aby bylo pro lidi. A co se týká obchvatu, my potřebujeme 520, 19, 18, tak, aby ten okruh se celý uzavřel. Potřebujeme vnitřní okruh. To jsou všechno stavby, které jsou nadřazené infrastrukturní a my je potřebujeme kvůli Letňanským dokončit. A já vnímám velmi pozitivně, že Praha teďka po x letech naplánovala tramvajovou trať z Letňan do Ďáblic. A já jenom doufám, že to nebude poslední krok, který Praha udělá směrem k dopravě k Letňanům. Doufám, že to je začátek nějaké spolupráce, že těch dalších kroků, ať to bude metro, železnice, obchvat nebo navýšení počtu parkovacích míst na záchytném parkovišti, že takovýchto projektů bude daleko víc. Díky. Teď opět máte prostor se vyjádřit k tomu, co jste slyšeli, pane Kučero. Já jsem pan Červenka. Pane Červenko, promiňte. Pořádku. Pan Kučera domluvil, může. Dobře. Já bych tady kolegy chtěl se jich zeptat, teda, když nevím, říkám, nejsem zcela orientován, kde kdo byl, tak bych chtěl vědět, pánové, vy jste teď představujete radu, jak to bylo s rušením parkovacích míst u Tuplevovy. Tam bylo parkoviště velké a je tam velký barák, tak jestli se k tomu můžete vyjádřit. To znamená, vaše otázka zní... Moje otázka zní, jak to jde, kolegové chtějí taky parkovací místa a přitom v minulých letech byly zrušená parkovací místa, tam bylo parkoviště a třetina to parkoviště je pryč, je tam obrovský barák. Otázka na pana Kučeru tedy. Možná na oba dva pány. Tak pane Kučero, prosím. Tak tento projekt byl projektem minulého volebního období, kde já jsem nefiguroval, neměl jsem pozici na radnici. Takže já se k tomu bohužel nemůžu vyjádřit. Vím, že ten projekt tam byl, že na pozemku městské části na parkovacím stání vyrostl obytný dům a občané ztratili možnost mít místo před domem. Víc k tomu tedy v tuto chvíli nedodáte? Ne. Pane Lněničko, můžete zareagovat? Určitě. Já jsem zastupitelem v té době byl. Já jsem velmi hlasitě se svými kolegy protestoval proti tomu, aby se zlikvidovalo 80 parkovacích míst nevýhodným prodejem pozemku a toho parkoviště, co je na něm. Nikdy jsem to nepodpořil, na rozdíl od lidí, kteří tady nesměli být a nejsou. Je to třeba pan Mifek, který kandiduje a odmítl účast při dnešním jednání. Je to předseda spolku Zdravé Letňany, který tady měl být, stát vedle mě. Tak oni toto podpořili dokonce opakovaně a dokonce to podpořili tak špatně, že jim to pražský magistrát vrátil zpátky s mimořádně nízkou cenou. Čili s tímto já jsem nikdy nesouhlasil a ostře jsem proti tomu protestoval. A pokud jde o navýšení parkovacích míst jako takových, tak v sídlišti to úzce opět souvisí s CPI. Na těch 12 hektarech může vzniknout 250 nových, ale k tomu potřebujete pozemky a proto je potřeba hledat východisko pro celé sídliště, s kým souvisí doprava. Chcete ještě, pánové, něco k tématu doprava dodat? Já bych možná zareagoval na pana Červenku ohledně nastavení modrých zón, tak ty zóny se stále vyhodnocují. Mm-hmm. My plánujeme rozšířit zóny o druhou etapu směrem na Miroslava Hajna a na zahrady. Takže tolik k těm zónám a co se týká zastávky u zahrad, tak tam usilujeme o to, aby v lokalitě u zahrad bylo obratiště, aby občané měli možnost mít zastávku aspoň o kilometr blíže. Je to tam potřeba, protože ty lidi jsou tam zoufalí kolikrát. Tak a pojďme na páté téma a tím jsou služby a veřejná vybavenost. Jaká je vaše vize, jak by se měla posunout Praha 18 v této oblasti? Pane Lněničko. Služby a veřejná vybavenost. Určitě bychom měli podpořit a zaměřit se na ty služby, které v této době dostávají trošičku na frak. Jsou to zejména volnočasové aktivity. Je to sport, který je dlouhodobě v Praze podfinancován. Před 10 lety proudilo do
sportu pražského, z pražského rozpočtu 3/4 miliardy. Dneska je to 300 milionů korun. Za to se nedá fungovat v tak velkém městě, jako je Praha. Já bych řekl obecně ke službám těm běžným obchodního a komerčního charakteru, že je dokonce díky těm obchodním centrum, které tam jsou u nás v Letňanech, dostatek. Kde se může nedostávat, a to nám opět reálně hrozí, a vracím se opět k CPI, je ztráta lékařů. To si v Letňanech nemůžeme dovolit, zejména na tom sídlišti. Přijít o lékaře na Místecké znamená oslabit podstatnou část letňanské populace. Ten problém je dán tím, že když chceme lékařům něco nabídnout a přitáhnout je k nám, tak je Praha posuzována jako jedna obec a je uzavřený numerus clausus míst, které pro lékaře máme. Pokud nám jednou odejdou, usadí se někde jinde v Praze, tak se troufám říct, že se nám velmi těžko vrátí. My jsme před, myslím, že asi 12 nebo 14 lety zřídili 4 nové ordinace. Snažili jsme se nabídnout lékařům ze zvýhodněných podmínek, nájem jsme jim dávali. Dlouho jsme právě z toho důvodu, který jsem uváděl, je nemohli obsadit. Jsem rád, že nyní vznikají další 3 nové ordinace a věřím, že nebudeme tak dlouho čekat, aby lékaři do Letňan přišli, protože letňanští občané potřebují. Děkuji. Pan Červenka. Dobře, já vám děkuju. Co se týká těch služeb a občanské vybavenosti, tak naším klíčovým pilířem volebního programu je právě výstavba zdravotnického střediska. Mojí představou je, že by byl objekt, který bude ve vlastnictví obce a tam by se mohli soustředit lékaři všech možných profesí. Já už s některými mluvím, protože oni jsou nešťastní z té situace, která je, a nemají kolikrát zastání, a teď nehovořím jenom o radnici, ale celkově mají tam svou klientelu. A na druhou stranu ty babičky, dědečkové, rodiče i ty děti chodí k těm lékařům a jsou na to zvyklí. Takže já bych byl pro, abychom vytvořili nějakou, řekněme, polikliniku na Praze 18 a tam soustředili ty lékaře, aby byla zajištěná péče. Souvisí s tím tři věci pro tvorbu zdravotnického střediska nebo polikliniky. Musí to být objekt, který je ve vlastnictví obce, musí tam být ti lékaři a pak je potřeba dohoda se zdravotními pojišťovnami. Já už to s nějakými experty řeším a byl bych rád, kdyby za ty 4 roky, až budou další volby, aby tato situace byla řešena. A to je jedna z věcí. Další věc, která je také v současné době se blížící ekonomická krize. A kromě energetický, tak je to zdražování. Na mě se obrací kolikrát seniori a říkají, co pro nás uděláte? My jsme potřebovali třeba obědy, jo, že kolikrát mají opravdu hluboko do peněženky a já bych chtěl nastavit i další programy jako sociální službu a to je třeba dovoz obědů hrdinským seniorům, že si to zasloužejí. Jsou to naši rodiče a prarodiče. Děkuji. Pane Kučero, jak to vidíte s veřejnou vybaveností vy? Tak já vnímám jako zásadní prioritu zdravotnictví a to už tady zmiňované zdravotní středisko od CPI, tak to budu usilovat o to, aby jsme to zachránili. My ten počet lékařů, byť ho teď navyšujeme, nemůžeme přijít ani jednoho a stále ten počet není komfortní, stále je tady práce jak na kostele. A já bych chtěl říct, že především budeme preferovat pediatry a praktické lékaře, a momentálně děláme 3 ordinace, sehnali jsme na to lékaře a tento počet považuji za nějaký minimum a budeme ho dále navyšovat. A pro mě je dost zásadní, i co se týká pohotovost, aby jsme nemuseli jezdit na Bulovku, ale aby jsme znovu obnovili provoz na poliklinice Prosek, kde měli letňanský komfort ve službě, že mohli přijet večer a nemuseli jezdit na Bulovku. Co se týká spolkových činností, tam samozřejmě vidím další možnost, jak podpořit letňanské. My jsme zkoušeli přes projekt Korenci podpořit spolky, podpořit sportoviště, kdy měli možnost občané vybrat si daný provoz a mít vstupné za 50%. Takže v těchto podobných projektech budeme pokračovat a já vnímám jako teď v této době, v té energetické krizi, že potřebují ty spolky, ty sportoviště pomoct a od toho vnímám, že městská část je, aby uměla a mohla pomoci. Děkuji. Tak a zase se můžete vyjádřit. Já jen jednu věc, vy jste tady zmínil, že je potřeba nová poliklinika, aby to přitáhlo lékaře, aby byl prostor, ale je na Praze 18 místo, kde by taková poliklinika mohla stát?
Já bych viděl minimálně dva objekty. V současné situaci jednou možností je takzvaná Šumperka, kde už nějací lékaři jsou. Je to dvoupatrový barák, kterou by to klidně podle mě o dvě patra zvednout. A druhá možnost je současný takzvaný Bahok, kde je ta občanská vybavenost a tam by se to také dalo stavit nahoru. Další možností je požádat developery, kteří tam chtějí investovat a chtějí stavit tam byty, tak by tam vyčlenili pozemek, který převedou obci a postaví tam tu polikliniku. Pánové, co tomu říkáte? Co postavit patro na Bahok? Pane Lněníčko. Určitě i toto je jedna z možností, která se nabízí. My máme jako městská část, ohledem na to, jak se území Letňan vyvíjelo, že tam byly pozemky, které patřily ať už Letovu nebo Ávi, tak vlastně městská část nemá příliš vhodných míst, na kterých by se to udělat. Ten Bahok je jedním z řešení, ale to, co říkal pan Červenka, implikuje jednu zásadní věc. V tu chvíli, když začneme ten objekt přestavovat, přicházíme o ty služby, tu květinářku, toho hospodského a tak dále. To se nepochybně dá udělat. Druhá varianta je zaměřit se na tu Místeckou, tam už lékaři působí a tu třeba také zvednout a využít ji. Protože se obávám právě u té Místecké, že CPI, a je to vidět na tom objektu, jak je schátralý, vůbec nepočítá s tím, že by měl zůstat. Obávám se, že ho je připraveno dokonce srovnat se zemí. A pokud mluvíme, protože mám děti, rodiče v důchodovém věku, musíme pomoci seniorům a k tomu by měla sloužit nástavba domu s pečovatelskou službou. Ten, kdo si tam prožil život, měl by zůstat v Letňanech i na jeho podzimu. Chcete zareagovat na to, co tady říkal pan Červenka, na ten jeho návrh například postavit patro na Bahok? Tak já bych určitě postavil minimálně 3 patra na Bahok, ale to zase obnáší to, že přijdeme o ty živnostníky. Takže pokud jsem říkal, že je nechci vyhazovat, tak nemůžu stavět ty patra nahoru. Nicméně zásadní je pro nás, aby jsme zachránili zdravotní středisko od firmy CPI, aby jsme nalezali další možnosti otvírat ordinace už dejme tomu v těch objektech, které jsou ve vlastnictví městské části. A pokud bude nějaký jakýkoliv rozvoj, tak aby jsme ty možnosti a ty služby pro občany, ty stávající, rozšiřovali. Děkuji. Tak tolik tedy k veřejné vybavenosti. Pojďme teď na další část. V tuto chvíli máte prostor vybrat někoho z vás a položit mu otázku. Pane Kučero, využijete tohoto? Zeptáte se něco pánů? Určitě využiji. Já vezmu kandidáta číslo 1. Zeptám se, jaká je hlavní priorita přísahy. Tak děkuji za otázku. Naší hlavní prioritou je stavba zdravotnického střediska, tak aby byla zachována zdravotní péče. Vedle toho ještě bych dovolil to rozšířit. Je to otázka bezpečnosti, protože se hodláme věnovat bezpečnosti a přece jenom toto téma je nám blízké. A další věc je, že chceme rozšířit zeleň a vodní prvky v Letňanech tak, aby to bylo příjemné místo k životu. A kde ty vodní prvky tam se mohou obyvatelé těšit? Tak bylo by to, ideální by to bylo samozřejmě uprostřed těch sídlišť, která jsou rozpálená. Tam bydli na tom sídlišti, a tam jsou ty betonové lentilky a v létě, kdy je venku 35 stupňů, tak tam je skoro 45 a nedá se tam pořádně žít. Jo, a je to opravdu problém a na těchto svých místech já bych dal ten beton pryč a tam bych dal právě zeleň a vodní prvky doplněný, aby to krásně schlazovalo sídliště. A nejen tam, kde jsou ty lentilky, ale i na jiných místech. Samozřejmě, souvisí s tím pak situace nebo záležitosti týkající se majetkové struktury těch míst, kde to je. Jo. Ale řeknu k tomu ještě jednu věc. V příštím programovacím období pro IROP, pro Evropský strukturální fondy do roku 2027 bude podporovaná právě zelená a modrá politika, to znamená zejména v městech a to znamená podpora zeleně a vodních prvků. Já si myslím, že by bylo dobré toho využít. A když už jste tady u toho slova, komu položíte otázku vy? Tak já bych položil otázku panu Nyníčkovi, toho mám tady, já se omlouvám teda, že se táží jeho, ale on je taková známá persona tady. Pane Ondřeji, řekněte mi, máte zajímavý program, já jsem ho samozřejmě četl, protože mám tady letňanské listy, kde jsou všichni uvedeni. Trošku mě mrzí, že tady nepřišli i ostatní, chtěl jsem se zeptat i ostatních, nicméně
Jakou máte možnost spolupráce s magistrátem? Protože přísaha třeba na magistrátu není zastoupená a pro rozvoj Letňan je klíčová ta spolupráce. Teď jsme viděli, že radnice, která byla v koalici TOP 09, ODS a ANO, tak vlastně zastoupení mělo TOP 09, akorát jestli se nepletu na velkém magistrátě a ta spolupráce příliš nešla. Já jsem kdysi mluvil, včera se to měla debatu z Prahy 11 s jedním bývalým představitelem této městské části. On říkal, no nás nikdy nikdo neposlouchá, jo. A oni teda odmítali mít partnery, což je trošku takový omezený, protože v té politice jde o to hledat kompromisy. Jo, a je potřeba mít partnery, kteří jsou schopni dojednat nějaký kompromis. Ondřej, ptám se vás tedy, máte možnosti hledat spolupráci na magistrátě, ať už třeba s kolegy z ODS od vás nebo i s jinými? Děkuji za ten dotaz zcela nepochybně. Myslím si, že máme vynikajícího kandidáta na primátora, který už si to zkusil, pana docenta Svobodu, s kterým mám dobré vztahy, jezdí k nám i do Letňan. A máme nejenom na magistrátu, ale máme i u našich sousedů v modrých barvách dobré starosty. Ať už je to pan starosta Čakovic-Vintiška, nebo pan starosta Prahy 9 Tomáš Portlík. A já věřím, že s těmito lidmi, kteří všichni tři kandidují do pražského zastupitelstva, dosáhneme toho, že budeme mít na magistrátu oporu. A já si troufám říct, že my jsme tam tu oporu v některých lidech na tom magistrátu, a jak jsem je zde jmenoval, měli. To, že jsou tam ale na druhou stranu lidé, kteří Letňanům nepřejí, tak já jsem je jmenoval, ale zopakuji to. Je to pan docent Hlaváček, první náměstek primátora, to je věc jiná. Že se nebyl ochoten bavit o problémech Letňan a vracím se opět k problému CPI, kdy za půl roku vůbec nic pro ně neudělal, to je špatné. Já věřím, že Pražané budou mít dobrou ruku a že zvolí kvalitní vedení, které s námi bude dobře spolupracovat a komunikovat v Letňanech. A teď vy si prosím nechte slovo a komu byste položil otázku a jakou? Přemýšlím nad tím, na co se zeptat. Možná pana Kučery, co bude ta priorita pro ANO v tom nadcházejícím období? Pro ANO bude v nadcházejícím období, tak jako bylo toto volební období, školství, doprava, bezpečnost a sport, tak i v dalším období bude školství zachovat standard, že každé dítě má své místo ve školce, ve škole, v dopravě rozšíření zón, rozšíření a výměna povrchu páteřních komunikací, propoj ulice Veselská a Štoužimská. A ve sportu určitě teď to bude podpora všech spolků, sportovišť v energetické krizi. A nesmíme ani zapomínat na seniory, kde plánujeme dostavbu domů s pečovatelskou službou a základní škola v areálu Letov. Děkuji. Tak a v tuto chvíli pojďme na další část té naší dnešní debaty. Vlastně už se blížíme k závěru pomalu. Řekněte prosím, pokud byste se stali starostou, protože všichni kandidujete na starostu, ať už nového nebo staronového, tak co byste jako první udělali, kdybyste nastoupili do úřadu? Tak teď začíná pan Kučera. Dobře, děkuji. Tak jako první věc, kterou bych rád udělal, je, že bych rád nalezl takové řešení, aby energetická krize měla co nejmenší dopad na letňanské domácnosti. Jestliže jsme byli schopni 2 roky pomáhat lidem v covidu, byli jsme schopni pomáhat, když přišlo tornádo na Moravu, byli jsme schopni pomáhat teď při konfliktu. Vidím jasnou vazbu na to, že jsme schopni pomáhat při energetické krizi všem rodinám, všem občanům Letňan. A vidím a obávám se, pokud by ta krize měla za následek, že třeba domácnosti začnou škrtat výdaje, kroužky, přestanou posílat děti na sport, tomu bych se chtěl vyvarovat. A už velice nerad bych řešil, že nemají rodiče na stravné.
Takže najít systém, humanitární fond nafouknout, navýšit tu částku a být pomocen těm rodinám a společně tu energetickou krizi, tu cenovou krizi přečkat. Děkuji. Pane Lněničko. Děkuji za slovo. To první, co bych udělal, je, že bych přestoupil před Letňanské a poděkoval jim za důvěru, za podporu, kterou dali Občanské demokratické straně a dali i mě, a já se mohl stát starostou. Poté bych se normálně vrátil do práce, tak jako to na té radnici dělám 16 let. A začal bych intenzivně pracovat na rozpočtu, protože to je to první klíčové a všechno se od něj odvíjí. Dát do něj priority, které chceme prosazovat a které máme. Byly by tam priority typu školství, vzdělávání, zcela nepochybně. Byla by tam priorita právě, abychom dostali, tak jak máme kvalitní a skvěle vybavené ty nové školky, o kterých jsem hovořil, aby se jich dostalo i do těch ostatních školek. Pro školy, abychom vybudovali skvělé zázemí a vybavení, a to nejenom pro žáky, ale samozřejmě i pro učitele. Protože dobré kvalitní vzdělání pak vede k tomu, že jsou děti připraveny na budoucnost. A samozřejmě bych se věnoval těm ohroženým, a to jsou naši seniori, kteří jsou skvělí, kteří jsou báječní, jsou samostatní, ale přesto vidím, že mnozí z nich v té těžké době, kterou žijeme, budou potřebovat naši pomocnou ruku. Takže jim a komukoliv bych podal tu pomocnou ruku, pokud by to potřeboval. Pane Červenko, pokud byste se stal starostou, co byste udělal jako první? Tak nejprve bych s obrovskou pokorou všem občanům poděkoval za důvěru a za to, že šli vůbec k volbám. Protože to, že se občané podílejí skrze volby na státu občanském svazku, je velmi dobře, a že chtějí, že mají zájem o to někam směřovat svoji městskou část a okolí, kde žijí. Já bych chtěl po zvolení se soustředit na plnění našeho volebního programu, kdybych začal intenzivně pracovat na možnostech zřízení právě toho zdravotnického střediska, tak aby ten problém jsme neřešili za x let, ale řešili jsme ho okamžitě. Stejně tak bych ve spolupráci s městskou a státní policií začal řešit otázku bezpečnosti, protože to naše občany taky trápí. Osobně bych tam s těmi lidmi chodil a participoval na tom, aby v Letňanech byla uniforma vidět v ulici, aby se dobře žilo. Na druhou stranu, ti policisté jsou také lidi, obrovský respekt jim, a chtěl bych jim taky je motivovat k tomu, aby odváděli svou práci perfektně. Další priority by byly podle situace. Blíží se energetická krize, bude potřeba pomoct určitým skupinám lidí. Nevyčlenoval bych jedny nebo druhé. Chce to podle té situace, která přijde, a já to nedokážu predikovat, co bude, tak by se mělo pomáhat. Jsem rád, že tady kolegové také cítí ten problém, který bude pravděpodobně nastávat, a jsou připraveni to řešit, takže já určitě tomu nebudu bránit, a oproti tomu, když jsem viděl, jak probíhají některá jednání zastupitelstva, tak jsem až překvapen, že je možné najít takhle shodu a participovat na tom, aby ti občané žili lépe, naši spoluobčané. Pánové, prosím, pozvěte teď na závěr občany k volbám. Proč by měli přijít, proč by měli volit, proč je to důležité? Pane Červenko. Tak děkuju pěkně. Vážení spoluobčané, přátelé, kamarádi, žijeme společně v Letňanech a jsme tady lidé, kteří s vámi žijeme, potkáváme se venku, v parcích, v obchodech, v restauracích, povídáme si a kolikrát řešíme to, co je v Letňanech špatně. My tady máme takový základní 10-bodový program, kdy chceme některé věci prosadit. Pojďte nás prosím podpořit, jsme kandidátka obyčejných lidí, nikdo z nás nekandidoval tady do letňanského zastupitelstva. Přijďte nás podpořit, jsme nová síla, jsme změna, volte číslo 1. Děkuji. Pane Lněnička. Děkuji za slovo. Letňanští spolužáci, kamarádi, sousedé, přijďte k volbám. Váš hlas rozhodne, zda společně dál budeme dělat dobré věci pro Letňany. Odvedli jsme obrovský kus práce a odvedli jsme ji jenom kvůli tomu, že jsme dostali vaši důvěru. Ne, není to o tom, o slovech. Za každého z nás hovoří skutky. A když se podíváte za poslední 4 roky, tak vidíte výborně odvedenou práci. Výborně odvedenou práci
těch nominantů, které vám přinesla Občanská demokratická strana a kterým vy jste dali před 4 lety svoji důvěru. A když za člověka hovoří práce a nehovoří slova, tak si prosím všimněte, kdo tady byl a kdo byl schopen a ochoten si před vás předstoupit, obhájit si své výsledky práce a kdo naopak tady nebyl a dokonce mlčel. Mě to velmi mrzí, ale pamatujte si to. Přijďte k volbám, protože vaše hlasy jsou rozhodující. Děkuji vám za důvěru, nejenom pro mě, ale samozřejmě i pro tým, který mám čest vést. Volte číslo 3. Děkuji. Pan Kučera. Tak, vážení občané Letňan, za 4 roky radnice pod mým vedením odvedla obrovskou práci, obrovský kus práce. Ve školství jsme navýšili počet míst o 650 míst. Ve zdravotnictví máme 3 nové ordinace. Opravili jsme téměř všechny páteřní komunikace, vyměnili jsme všechny, skoro všechny zastávky a dále v tom budeme pokračovat. Řešíme všechny krize, řešíme navýšení vlastně počtu modrých zón, řešíme novou tělocvičnu a to, co jsou všechno výsledky, které jsme udělali za 4 roky. Dejte nám prosím příležitost, aby jsme mohli vést městskou část ještě další 4 roky a můžete se těšit na nový dům s pečovatelskou službou, můžete se těšit na novou základní školu, na nové opravené zastávky, modré zóny, rozšíření zón, zastávky v zahradách a dál a dál. Poprosím, přijďte k volbám, je to důležité a volte číslo 8. Děkuji. Tak a já také děkuji. A v tuto chvíli tedy děkuji vám všem. Děkuji Davidu Červenkovi, číslo 1, přísaha Občanské hnutí Roberta Šlachty a náš domov Letňany s podporou patriotů České republiky. Číslo 3, Ondřej Lněnička za ODS. Děkuji. A číslo 8, Zdeněk Kučera za ANO 2011. Děkuji. Díky pánové, že jste přišli do této diskuze a nashledanou. Nashledanou. A já se loučím i s vámi, milí diváci. Mějte šťastnou ruku u voleb a přeji hezký zbytek dnešního večera.